každá duše je jiná, na jiném úrovni a třeba chcete udělat na nižším úrovni nějaký zkušenost, tak půjde do nižší úrovni. To je něco podobného jak u nás, u lidí, jo? Ale vlastně ta zvířecí duše nemůže postoupit na lidský úroveň. Jo? To nepůjde prostě. Oni jsou na jiným vibraci a prostě to nejde. Jo? Takže když to bude zvíře, tak to bude vždycky zvíře. Na nejvyšším úrovni bude ryba. Jo? Nic víc. Takže nějaký brouk, mravenec si může jít udělat zkušenost potom postupně, když postoupí v těch vývojových stupních úrovních, může si jít udělat zkušenost do velryby, jo, ale nemůže... No to spíš, když je na nejnižším úrovni, tak musí postupovat postupně nahoru, jo? Ale když je třeba na nejvyšším úrovni, tak může skočit úplně dole. Jo? Úplně na ten nejnižší, ale musí být úplně na tom nejvyšším úrovni a pak to může skočit úplně dole, ale naopak to nejde. Prostě když se narodí ta duše na tom nejnižší úrovni, tak prostě musí postupovat úplně ze spoda nahoru. To je taková, nevím, taková kvantová fyzika. Jak se ty duše zvířecí vlastně vznikají? Oni vznikají, každá ta zvířecí duše vznikne automaticky na tom úplně nejnižším vývojovém stupni. No právě, že ne. A kam ta duše potom odchází, když teda odejde z toho daného biostroje, kde přebývají, než se zase dostanou na nějakou novou zkušenost? Tak to je různě. Buď ta duše může rovnou jít do nějaký jiný bytí, jedna věc. Druhá věc, že třeba si může počkat chvíli, jo? A to většinou vyčkávají buď v archách nebo na nějakých shromáždicích místech, jo? A vlastně třetí možnost, to už ani není. Ještě v těch bosenských pyramidách bývaly? No to už bývaly, už tam nejsou, že jo, ale to je takový shromáždicí místo, jo? Buď v archách nebo na nějakých shromáždicích místech, jo? Buď nějaká pyramida nebo něco takového. A tady tohle uspořádání, o kterém se teď bavíme, ty úrovně, těch 5 úrovní, jak jsme říkali, že jo, první ten hmyz, druhá jsou nějací ti psy nebo psovité šelmy, třetí kočky, kočkovité šelmy, čtvrtá ptáci a pátá ryby. To platí tady pro tuto Gána, pro tuto zemi, nebo je to i v celém tomto prostoru Šambarí, nebo protože jinde na jiných Gána a na jiných planetách existují určitě i jiné, což víme, pamatujeme si, jiné druhy zvířat. Tak jak to je jinde s tím uspořádáním? Tak jinde to je jakoby, ne že stejný, ale podobný, jo? Záleží na tom, že jaká je tam flora a fauna. No, takže tak. No, ale takže třeba ti dráčci, ty máš doma, že jo, dráčka, si pamatujem. Ale to je jiný živočišný druh, ale to je prostě, je to podobný, no. Jak tady. Je to na podobném principu, tak spíš. Že to jde na podobném principu, jak tady. Takže to je jakoby v celém tom prostoru. Princip toho vývoje, tím myslíš? No a když teda ten vývoj vlastně těch zvířecích duší je jenom zvířecí, oni teda nemůžou jít do lidského biostroje, ale řekl si, že ti, kteří jsou na tom nejvyšším stupni, můžou si skočit na ten nejnižší. Může se třeba někdy stát, že nějaká lidská duše si bude chtít skočit do té nižší, ještě úplně nižší a bude si chtít udělat zkušenost ve zvířecím biostroji?